Nazdar pařani, vítejte v kanále Eudose. S Pifem očekáváme první purč v novém bydlení. A vůbec nevím, odkud přijde. To vypadá, jak že přijde po těch skalách, jako. Když se dá projít, tak oni budou tále nahoře, prostě u tebe, doma. Na co by bylo u mě doma? No a vypadá to tak. Největší pravděpodobností. Takže budeme koukat. A ani je neuvidíme. Žou. Narlhejmři. Je tady. Já se dodívám tady z hradby, kdyby náhodou, že v podstatě nepůjdou spouště. Narlhejmři půjdou vlastně ve severu z té jejich země. A to asi ani neuvidíme, že budou až nahoře. A oni nemůžou... Vůbec jim pádem nepřijdou. Ty si tam ještě vidíš, ty běháš tam opatrně, že jo? Co to bylo? Tady jsou! Ne! Ne. Tady něco se děje, protože tady moje lukostřelkyně tady běhá, co jo, dělá? Jo, oni běží tady. Tady nevidím. Oni běhají dole. Jo, tady jsou ty. Tady běhají tygři, ale... K bráně jdou. Ke který bráně, ke které? To je úplně nejvíc u ochočovadla. Jako u nás tady? U mě? Tady jsou! Tady jsou, jako u tebe. U teleportu. Běžím. No, oni běhají dole. No a teď zrovna tma, ne, takže... Já vůbec nic nevidím. My tady máme blbě ty světla. Tady nemám vůbec světla. Už jsou vevnitř. Ne, oni běhají dole. Uvěží. Jo, tady je to masakr. Jo, teď zabíjej, tam je chodec jeden. Oni ho zabíjej. Jo. To je dobře. Něco, já jsem nestihl, něco o nějakým doupěti. Zabili nám jednoho nosiče, co byl tady dole. To ať zabíjí, já bych chtěl, aby byl den, abych viděl, že oni dát luty pochodně. Tak můžu dát toho ledovýho obra někam. No, zabiju taky. Je tamhle je. Kde? Je střílí do toho, do hradby. Jo, vidím tále dole asi. Ale jen tam hodím ten, já mu tu kouli. Hop. Já jsem hodil dolů, jo, hodil jsem to dolů, ale jim to vadí, asi ne. To zkusím hodit i odsaď. A strašně výbušný šíp. Ty vole, teď jsem trefil jeho, ale sebe. Já tam nevidím. Se nedá přes hrad. Já tam nebudu házet, protože bych to mohl hodit sobě pod nohy. Ještě z bebouřka, nebo co? To se práší tady tak. Co to je? To je hřbou. A co tady zmatek okolo toho obra? Oni jsou totiž ze spoda, že jo? Oni běhají dole. Jo, dole běhají. Tak to je dobrý, tady nám se udělat. Nemůžu to zbořit. Tady chodí a koukej do země. Jsi mohl vyndat jednu dlaždici, aby jsme tam naskákali. Mám? No, nevím, jestli je to rozum přijde v celou gardu. Tam všichni skočí, pitomcí. Nahoře se nebojuje, to je dobrý. No a dokud nebude den, tak já nic tady velkého podnikat nebudu. Já nic nevidím. Musíme si rozmístit světla kolem celé pevnosti. Jo, to chtěl. Tohle je úplně debilní. No už se rozhodíme. Vrně. Tady nejsou, tamhle je panter, ten je v klidu. Tamhle takže... jsou, bojou z věží. Dva. Beru vojáky a na ně. Jsi bojová, tak vem obra. Já to budu jistit z hora. Já se budu taky podívat, ale...
Oni tady běhají, já jsem tam hodil ty jedový, ale otravuje je to. Úspěšně. Ale jaký to dává, ty brďo. Já bych se otravil sebe, ale. Někam jsem to hodil. Oh, je udové. Ty jsi ano, le, tak bacha, já zahádal ty. Já tady odevřu bránu. Já už asi nemám, ale už mi to, já už nemám. Ty je uda, já ho jdu zabít. Tak proč se chodí ten nosič? Já jsem odevřel bránu. Tak už po nich jdou. Těšně jdou po nich, ale. Já to vidím, no, to vidím. Já už jdu na fustrety. To je ale zapomněli jste na ní. Si jich nevšímaj, běží dál. Jo. Já to jistím vzadu. Já jsem běží nějaká Nordheimerka. Už je mrtvá, jsi zabil. Taká pěkná zrska. Že by já nepoznám, ale tenhle ten Nordheimer, to je jasný. Co jsi zrzavcí? Tadyhle tenhle naháč. To že netrefil. To je moje... Tadle hale tady, jo, to má fighter dvojka, nebo jsou obyčejňáci. To jsou úplně obyčejňáci. Mám sobě něco zajímavého. Oni ne. Jaký ty oblečení. Taskmaster. Tady, no. Co tam sebe vůbec nic nemají. Tady chodí, nebo oni to chodí pěšky, nebo kdyby se něco dělo. Oni jdou tady jenom jak kdyby se nechumelilo. Tady bojuju sám proti tvrdě. Protože ani nemůžu roztočit mečem, protože je to. My si tady respawnujou v písku, Pife. Jo? Jo, tady, a teď je tady Jansson, to je žlutej. To byl žlutej. Tady se respawnujou přímo přede mnou. To je Jouda přede mnou. A, Norheimer a Archer trojka. Bych ji ochočil, nejde na to čán. Ty debilní se zrážím. Kde je ten Jansson, co mu zabil? To se něco zajímavý. Ve srdce zase. Já si mu Janssonovo srdce a s ním ho. Zachutnalo, jak jsme byli v té pouště, jeď sem je tam. On nejde s ní z toho jeho srdce, ale. Tak si mu aspoň tohle to. Mě je klid, hele. To nebyl moc těžký purč. Akorát mám hlad a srdce nešlo s ním. Bych řekl, že to byl pohodovej porč. To myslím, že už to je všechno. Že nepřijde druhá vlna. Já si ještě tady. Podívám se, jestli už nemá něco cenného. Firehammer, ha, to se musí repair. Já ten mám už někde v tom. Šuplíku. Tady se mají respawnovali přímo z těch dún. To byla bída. To teda jo. Na to, že jsme v těžší oblasti. Jsem čekal nějakou hrůzu. To je tohle. Keramic. Tamhle střílí jeden Jouda. Kde? Ale tady běží jeden. Taskmaster, jsem ho netrefil zase. Když se snaží projít do pevnosti, ono je prdí a běží dál. To mu zavře dveře. Běží se zpátky. Ty běží k tvej tam. Ono přepůjil. Měl sebe akorát krystal a parušky.
Co je? Jo, on se tady, tady objevil ten trojka a hned do mě píchnul. To je pěkně debilní. Z ničeho nic jsem objevil přímo vedle mě. Kde běháš? Tenčí výtah nějaký jouda. Tam u mě jo. Ale oni tady pořád střílí dolů. Takže pořád musí běhat pod tím. Tady zvířata jaka se splašily. A všechny zvířata. Tady, hele, tady se musí dít něco dole, protože tady se všichni zbláznili. Zhenčkej fighter. Pod věžema. Zhenčkej fighter. Snad jdu podívat dolů. Tady nahoře. Tady nahoře se blázní. To se chce ochačit, to se chce ochačit. No, to určitě se ti povede. To se chce ochačit. Ta Swaster dvojka, ale ta Swaster dvojka si nepotřebujeme. Nepotřebujeme, ta Swaster máme trojku. Musím podívat tady dolů pod to, pod... Tady ze spoda, oni tady plaší nahoře, takže tu nejsou. Někde za to. Už by neměl, jsem to tu pobil. No to bylo poslední, tohle ta. Ta Swaster dvojka. Tak já nevím. Tak to jsou lamy, to se objevou určitě. To je náš nosič. No zebída. No čekal jsem, že jsou něco teda ukrutného. Ten sobě má ty kožešiny, ale já to brát nebudu, to jsou slabí jenom. Já nevím, jestli nejsou třeba nahoře ještě nějaký. Co by vám tady odevřu vrata, jestli nejsou, a to by tady stráže plašili asi u vrata. Ale zase někam jdou. Kostřelci s obrem. Od severu se nic neděje. Kostřelci s obrem zase někam jdou. Jo. Tam objevil se nějaký hňup, ne? Já jdu dolů tady. Kostřelci s obrem se přesunuli do pouště. Tady dole nic není. A oni jdou sem směrem, jak jsem já. Obr, ale obr jde jako první. A půjdu za ním. Jdou na ten respawn tam k týmu výtahu. Tě jí rozstřílí. Aha, tady jsou. Jo, tady jde další parta. Bojujou s toho. Já tady bojuju. A oni... Já si vám tu, kde já mám vůbec? Obr jim dává tady. Ale to je ještě strážný. Já se dobývám teda směrem k tomu výtahu. Jo, tady jde od výtahu, no. Ona tady bojuje. Tady bojuje si určitě. Nahoře je klid. To nejsem moc chytrý, ale. Tohle to tady běží, ty brdivá do ní sekají a... Tam se nás snaží projít tady do. Ale tady jdou no. Se trousí spíš ale. To jsou mástři. Nás přišli asi okočovat. Ne vybíhají z lesa. To se ta smástr. Tohle jít. Tady chodí z křoví. Nevím, co tam dělali, ale bylo jich tam. Hele, tahle tam, co je nějaká u toho. Jaha, to je to vyjel. To je ta Smaster. Tamhle tam, co je nějaká u toho. Se snaží dostat do...
se hrát v aréně, jak tam musím zelnit. On sám dostala sama. Ale to je trojka, ne dvojka, to má nic. Chtěla do arény a... Ale my mi tady zbořili kus arény. Hezli. Třeba bojou v aréně už. Díro, hej. Tady po mě někdo střílí. Kde je? Kde tady je? Vapni, vapni, je mrtvej. Regrupujou. Jo, hotovo. Se regrupujou, ne? Hele, pěkně, ale jdou si. Co? Úplně to zničili. Ale má u sebe nějaký věci, srdce. Malou skřínku, poličku. No mě jako vadí, že to... Že mi tady zničili kus arény. Takže tam točí třeba na bránu, nebo... A oni tak se arena je lákala, protože byla dobře dostupná. No, podle incoming, to je bída. Za 50 vteřin další útok. Já zbourám jednu vrata, tamhle ty vrata zbourám, jestli třeba přijdou oni vratama. Si to stihnu teda. 30 vteřin. Ty jsi ten výtah poslal pryč nebo byl nahoře? Ne, poslal jsem ho, teda zavolal jsem ho do... Ale chci tady zbourat vrata, jestli přijdou vratama. Podle mě to, podle mě zboří tu arénu tady. Tady vysadil vrata, třeba přijel vrata. Se bude dívat. Nepůjdu na balkón, nebo si je z balkónu. Je z balkónu. Jestli jdou. Točí, ale jinde hala asi, nebo ne? Nevím. To je pěknou díru do toho udělat, do té arény. Jo, oni budou v aréně. Tady se může přijít pokochat, no jo, já hodně je tam. Oni ničí. Oni ničí arénu. Škoda, tam nemám nějaký bojovníky, oni se rozpevnou. A kde jsi? No, u sebe na balkoně. A na kterém? No, směrem na arenu na prvním. Ale jako mizí, takže... Mizí, a už vybíhají ven, už běží nahoru, oni se objevou v aréně a pak běží nahoru k tobě. Jo. Ale když v tu arenu já půjdu asi vybít z té areny, mi se nelíbí, že ničí. Tam si jdu dolů a půjde tam pobít. Jo. Vemu si sebou, ale tentokrát nějaký ty asi. Tyhle ty tři oudy. Jdu dolů. Jo, mi jednu bereš, tak já taky mám jednu. A musíš se skočit. Jdu dolů, víte. Já nemůžu prošet. Ty on tě víte zpátky. Dobrý, já nepotřebuji. Jdu do arény vybít, protože nechce mi úplně zlikvidovat. Jde nějaký jouda. Budu bojovat v aréně jako správný gladiátor. I will rip you apart! Zde ničili, co mi tady ničí? To rovno ještě. Tady. Tak tady dochlupá zpravíček, kdy jsi co? Jednička ta ne. Já se mlážím do toho. Ne. To tady je. Ty krás, tady je taky je. Maso v aréně tady. To je veře tady na. Vypít lahvičku. Tak, ale. To si vydalo. Dám všechny dveře.
To je blbý, že se respawnou takhle na blbých místech. Tady třeba v aréně se respawnou tady v tom. Tady je moji, ale... tady mám jatka. Na schodech, kdo si, tohle je dobrý. Já taky bojuji na schodech. A bober na břeše. Jo, nemám čas, ale tady jich je strašně. To je škoda. Když se je respawnuje. Ty musí vypít lavičku, ty prďo. Ty krásu. Bober tady se jinak přišel, co tam mydlíte? Ty vole. Je tady za. Běhá v té aréně. Kde tam nám jako gladiátora puštěný. Už se jí kuchal. Tady je řeš. Závná řeš. Dědosy. Co? Jsme. No ty hele, kdybys viděl, co jsem tady kapobil. To pak uvidíš ve videu. A pořád tu jsou. To jim už nemůžu, to bych ani nespočítal. Zabijou to. Tyjo, další. To je, oni se jenom objevou přímo mě před očima. Jednoho zabiju, další dva se objevily. Takže by vyřešena arena. Jak si ale ještě další. Arč. Hned se objevil. Objevila. Tak smytka nějaká. Pořád mám v aréně nějakýho pitomce. Jo, to je ten můj ale asi. To je ten můj. To jsem tam postavil. To je jednička. Takže ho nikdo nezabil. Tak já jdu za tebou, kde jsi? Teď jsem doma. Už je tam klid? Ne, teď se tady zrovna bojovalo. A teď jsi je tam klid? Ne. Tak já běžím k tobě. Arena je asi vyřešená, snad teda. A tady jsou dole u toho. Kde jsi do? Už tady vybíhají ven, ty tví. No, tam jich bylo taky. Další je ještě vlna. A se taky regroupnu nahoru. Ty brdě jsou jatka. Se musím jít napít. Tak, kde mám tu svoji bojovnici? Jak to není za mnou? Tady. Máš v sobě ještě jídlo? Už ne. Jí musím dát nějaký jídlo. Nějaký zvíře se. Jo, třeba... Zabrat. Level 10. Super, dostala Jack of All Trades, takže má všechny plus. Dobrý skill. Bych mohl zkusit sekiru na tuhle vlnu.
odkud přijdu asi. 4, 5, 4, 3, 2, 1, 0, start. Tady vlk někam běží pořád, tak tam možná někde někde je. Útočí. Já se jdu podívat. Já se od tarény jdou. Je vidíš, jo? Jo, medvěd. Medvěde? A nejde na ně Putin? A medvěd jde do arény. Medvěd do arény. A většina jde tudy dál. Viděl jsi ty jatka v té aréně? Já vidím, jak běží dole. Stále, že mrtvý chtěl. Myslím, že půjdu do arény, už ne, ne. To mi... Jo, oni běží kolem... Aha, vidí medvěda, vidí medvěda. Nejde na něm. Tak jdeme dolů, tak je to likvidovat. Já, o, co tě říct, vemu tady vlky, já to už jenom jeden vlk. A dvě! Je silnej? Ty vole, já to vidím! Já to vidím, to je hustý, já je vidím, já se dívám. Já nechci vidět, já chci, aby se zabil. Nejsem si jistý, jestli nezabijou oni mě, jo. Já dojedu. Ten dvoj, ten je náš. Ty... Já mi povolal na mé do vrat, když to jsou odevřen vrata nebo ne, ale už jde obry, je tam jde vyřešit. Já půjdu, ale on je chytrý, jde tudy, já jdu za ním. Já obry jde s krátkou. Jinde fůst, a kam jde, když oni tady nejsou? Ano, obrá, bohužel. Oni jdou tady. Jdou do vrat. A vy, tam vrata tu totiž nejsou. Já se já sundal, aby to bylo jasné. Tak jsem vem obrá. Kam jde, pojď sem ty pitomče. Stůj. Když já nechám se pitomec dolů. A mi přišel jsem nahoru. Už jsou skoro ve vratech. Jak jsou silný ty medvědi, jsi s ním bojoval? Jo, dá se to zabít. Jo, tak já jdu bojovat. Ah, Sandokan! Já, oni utíkaj. Jsem si ji nezabojoval. Tak to byl půjč. No kdyby to ještě dole pobíhal nějaký. Ještě nějaký, jde toho si ochočné. Už zmizel, oni zmizí. Tak to nic moc teda. Já to jdu projít. Pojď se bude do arény. Jo, jdu. To byly jatka. A bojuju s tím medvědem, který už zmizel, ne? Vlok? To zabili vlka? Ale ztráty minimální máme asi. Leguana. On se bude do arény. To já tam taky jdu. Tady zničili. Zničili tu stranu. Směrem na jich, ale arena jako uprostřed arény, tak je to neponičen a dokonce nám zůstal ten bojovník, ta jednička. Ty je dovnitř se jako úplně do arény nedostali a oni už mizí. Já ty, už to není, už to jen pytle z nich, tady je občas, ale ty těla mizí před očima. Ale tady to je dobrý, ten výřad, ale tady se pojď podívat, než zmizí. Ty kráso. Tady bylo všude, ale ty leží ty těla. Ty brďo. Jatka. Ale mají ty, jsou s tomu troše. Je tady nahoře. Ten. Tak pořadněji, to byl první purč v našem novém bydlení, nebo zrovna nejtěžších, ale trochu jatka to byly. Takže neúplně nuda. Tak se mějte krásně.